Tak jsem tu zpátky a jdeme do další hry. Tak a našlo nám to rychle, tak uvidíme, kam půjdu tentokrát. Na top, hezký. Takže tam si vezmu, no uvidím ještě, a piknu si tady jako Maoka je, ale ještě uvidím. Jdu si jenom zavřít dveře, tak hned jsem tu. Ano, máme tady Banjaxe. Ano, určitě Darius zabanovaný, OK, takže určitě nechci, aby hrál proti mně chapadlo, jí to ani náhodou. Tam má prostě ban. Nikoho jiného se tak nebojím jako jí, prostě to je... To je prostě instaban tohle, to ode mě hned, to je ošklivý, no. Takže tady si uděláme, vezmeme si tady... Co půjdu vlastně? Ne, jestli půjdu Nautilusa, tak... Vidíme podle jejich tým kompozice. Ještě uvidíme. Ještě uvidíme. Tady to máme docela to v pohodě všechno, tak uvidíme. Piknutý Volibear, no. Takže to si vezmu nejspíš Nautiluse, protože ten bude podle všetkého bude na top. No a jakož potřebuju nějakého, kdo má CCčko, takže potřebuji Nautiluse. Mohl bych ještě i s Malphiteem, jako to taky, ale to by bylo moc riskantní potom. Tohle to je pro mě víc to. Navíc má i magic damage, takže jako... Já takhle. Nemá nějaký damage z začátku, který by mě mohl ohrozit samozřejmě, ale... Nautilus. Že na Silver Elu se vůbec Nautilus nehraje u nich. Prostě jsem asi za celou dobu neviděl Nautilusa hrát. Takže, co bych na to řekl, no, to je jedno, no, samozřejmě. Jdeš do prdele, ty vole, no jasně, jasně. Hru mám na very high, asi si to hodím jenom na high, aby mi když tak nepadaly FPSka. Kartus. Tak to jsem zvědavý. To bude zápasíček. Už se na něj těším. Za začátku ten Volibear nemá jak mě zabít, jako tam není jak. Takže si myslím, že nebudu to mít doufám tak těžký, ale ta jeho pasivka tomu bude asi trošku srát, ale myslím si, že je dobrý. No a zase máme Oriánku, dokonce se skiníčkem, no jo. Koukám, už Vai taky hrála, už koukám, Jin, Lux. Mám strach toho Jina, protože no, má na topu, nemá TP, což má jenom Kartus, takže v podstatě bude hrát agresivně ten Volibear. Dokonce má i
Na Bolivě, no, možná kvůli ultimáce asi jo, ale nevím. Určitě bude chtít hrát agresivně, což já takový lidi mám rád, protože já umím hrát proti agresivním hráčům. Koukám, že oni mají samej ten, takže to nebude tak těžký snad. Ičko, když zastunuju, hodím mu ultimátku, by měl zemřít. Navíc my máme Orianu, dokonce máme Luxku. Orianu, Luxku, to jsou samý snéry, to brilantní ultimátka. Vai, sice tak do early spíš jak do toho, ale potom když skočí na Varuse a totálně ho zrektí. To půjde. Uvidíme, co se vyvine z těch fejtů. Budu doufat teda, že last hitování mi tentokrát půjde jako. Takže tady to vypadá dobře, ale pro lepší to si to zdám jenom na high, podle mě asi lepší teďkon. Když se mi to hodilo na high, bude to lepší, budu moc rychlejš reagovat a myslím si, že to už, jestli to bude na very high nebo jenom na high, to jako... Jako asi moc velký rozdíl to nebude, ale... Já si první beru dvojitý Bčko, takže to kvůli štítu a damage k tomu. Z začátku se to velice hodí. Tuhle hru potřebuji vyhrát, aby jsem se dostal do Silver 3. Takže uvidíme. Uvidíme, jak se to tady vyvine ještě. Doufám, že jenom, že nebudu mít kartuše na topu. To by bylo docela jako... docela rekt, jako jo. Já vím, že ten kartuš je strašně silný a že bych ho měl na topu, no uvidíme. Dobrý kartuš, já midu. Tak. A náš voli bude tady. Za malou chvíli přijde, samozřejmě jako vždycky. Voli půjde. Ano, radši půjdu potom CS-ku, než po něm zatím. Dokážu s ním tradit úplně v klidu. Má pro celou pasivku, takže už se nemusíme bát. Ničeho vůbec v podstatě. Jenom od nějakého toho gangu, co by mohlo přijít. A on prostě do mě jde, i když mám štít, to je neuvěřitelný, to by mohl jsem využít. Ale je tady first blood pro náš tým, což je parádní. Potřebuju jenom ho chytit. No dobrý, takže tohle to vypadá docela v pohodě. Na mojí linku. On se toho nebojí, místo toho, aby šel pryč, nebo něco, tak on... Ale pěkně to udělal. Velice pěkně. To jsem netušil, že znal takovýhle... Má to svěsko. Sakra. So bad. Tady si hodíme vardu. Případný gang.
Skoro jsem to podcenil. Ano, Volibear je zatáhlej. Pod věžičku, kde tam je Master Ičko. Takže kdyby tady hodili Vardu, tak by to šlo, ale... Vidíte, co dělá? Vidíte to? Z toho jsem vytradil celkem v klidu. Jak vidíte, padl kill, nechápu, jak jsem ho zabil, ale zabil jsem ho. Tohle byl celkem chaotic flash. Upřímně řečeno, flash za flash. Ale padl, vejš, takže... Upřímně řečeno, to, co jsem provedl, ani nevím. Upřímně jak, za prvý. Ano, budu mít advantage teďkon, díky tomu. Což za to jsem rád, samozřejmě. Za chvilku. Vibes. Hustý. Ano, tady vidíme, jestli nám nepřijde gang. Ano, a může jít, dáme tomu, že může jít zase zpátky. Ano, o mě prostě jde tradit. Zatím mu to vychází. Tak to jsem netušil. Tak to jsem netušil tohleto. To byl můj bet, on měl tu. To jsem posral. To byl hodně můj bet. To jsem netušil, že tohle můžu udělat. To jsem opravdu posral. Upřímně posral. Já jsem nevěděl, jsem netušil, tam má tolik těch minionů. Hergot. Musím používat TP, aby jsem to zase dostal zpátky do hry. Ale už nemá tu, takže v podstatě nějaký... Dělej! Ne. Ale nevadí, aspoň něco. Se z něj nic nevytradil, má už i tu. Že teď je to pro něj docela v pohodě. Řekl bych. Do prdele, TP. Kurva. Kartus TP. Nemůžu s ním víc dělat teďkon. Dobrý, ale je to v pohodě. Tušil jsem něco takovýhleho, že udělají. On to věděl určitě, že do něj půjdu. Jakož nemám svůj flash, tak... A on měl Ignite vlastně, já jsem na to zapomněl úplně, že... On mě vlastně zabil díky Igniteu a... Já jsem hlava, vole. Teď si nejsem jistý, že... Jasný, že šel back, ale... To byl můj... Teď jsem ho mohl zase zabít, ale tentokrát neměl svůj Ignite. To prostě musím si dávat pozor, kdy on má Ignite. A on má teď v podstatě na mě nade mnou tu... Takže jakož jestli má Ignite, tak... No, aspoň něco. Tam naletěl do něj. Nice. Ta TP down v podstatě od něj. Tady jsem to posral, co jsem nejvíc mohl. Upsík, to jsem tušil, ale netušil jsem, že udělá tohleto, ty vole, to si děláš prdel. Ježíš, já jsem takovej trotl. To jsem posral teďkon, To nemůžu dělat tohleto, Že mi zabili zničivá. Ta jeho ultimát je strašně strong, to... Nemůžu dělat. Ne, prostě. A víc on nejspíš použil asi Ignite. Jako ubral jsem mu, ale...
No ode mě to bylo špatný, to bylo jako to hodně špatný, no. Dobrý, jdeme do něj. A Vaj už tam jde, jenomže on ví. Už to určitě ví. To zabije, on už to zabije, zabo, no. Jo, je to tam. No, nádhera, bez asistů, bez ničeho, ještě mi sežere farmu, ale skoro, hele. Ano, ten target jsem našel velice pěkně teďkon, ale... Za tomu pušnem věž, za tu jeho opovážlivost. 1v1 s ním tradet nemůžu teďkon už, pokud už má ty itemy. No itemy, což o to. On to ví. Do prdele, on to ví. Do prdele, já jsem to věděl. Dělej, přitáhni se. Nice. No tak pojď. To jsem trošku postral, ale spálil za to flash a ta nemá v podstatě už skoro žádný HPčka, takže... Trošku se to posral, já jsem nevěděl, že já jsem ho sice hrál minulou hru, ale nevěděl jsem, že až takhle bude silný. Jakož to fakt bylo jako docela... Bylo to... Wow, škoda. Wow, seriously. TP nemá, já vlastně nemá celou dobu, ale... To jsem nevěděl, že to bude až takhle strong, do prdele, a já nemám vůbec žádný ten. On má ještě pasivku. Šerou to jak trotl, ty vole. Teďkon to je moje chyba, tohleto všechno. Vůbec si nedávám pozor, jestli on má to nebo nemá. Ještě jednu. Potřebuji bych tam teď rychle naportit. To mi nesmí pušnout. To musím naportit, to jinak ne to. Jinak pušne, dělej. To byla chyba od něj. Teď má v podstatě to jde dole. Věděl jsem to, že to tak, no damage nějaký mám. Se nemůžu říct, že nemám, jo. Rozhodně u něj to nebylo word. Ičko. Fuck, on je moc rychlý. On je moc rychlej. Vím jediný. Dubek, nemůžu se jako vytahovat. Ičko to jde sfarmit, takže si dejte bacha a já jdu. To u té turety neměl dělat, ale já neměl dělat spoustu dalších věcí, jo, takže já rozhodně teďkon to není moje nejlepší hra, bych pravdu řekl. Vůbec, jako. Musel dostat lak nebo něco, protože věděl, že by mě nezabil ani. A už má to, ale já mám... Bych teď chtěl AP damage, AP. By to třeba i šlo, ale... Už mám hotovou celou Sunfireu, takže... On to možná bude freezovat. 59 farmy, Ježiši Kriste. No, to je rektí mě, ano, rektí. Nemůžu říct, že ne. Je lepší. Jako co se týče toho, že má tu
strašnou ultimátku. Teďkon jako. Potom si myslím, že až tak strong nebude, protože bude strašně tanky jako já a bude to v pohodě. Tak pojď. Tak, vytraděno. Ano. Ano, vytraděno. Tak jsem to tušil, vole. Nesmím teďkom polevit. Teď to budu muset prostě dotáhnout. Oh. Dive. Měl si to rozmyslet, měl. To nemůže dělat. Ale tak je to Silver Elo, že jo, takže tady v podstatě může cokoliv se... Ještě jsem tak rychle zareagoval, jinak bych jsem to dal v prdel. Já TP nemám, bohužel. Dobrý, náš tým to celkem dobře rektí, takže... Botu si koupím určitě... Ne. Back, já si koupím tu. Radši. Podcenil to, že už jsem docela tanky a já jsem podcenil to, že nemám Ignite proti němu. Podcenil jsem situaci. No. To se pušuje, takže... Psík. Ano, teď už trady vyhrávám, jak jsem již řekl. Bych potřeboval... Ano, to udělali dobře. Ale teď musím pomoct tomu Džinovi, protože to bude rekt. Rychle. To mám, je můj, to není možný, no. No, ještě možná stihnu utíct. No, nestihnu. Tanky už jsem docela, ale... To Ičko taky, vole. No, Ičko teda ten. Takže tohleto... Já si rozjedu manu, já si rozjedu asi Icebornu. Budu potřebovat určitě. Top je napušovaný, s tím já nic už neudělám, že jo. Takže tam... Bych potřeboval naportit na nějakýho moba, vole. No. Můžu. TP. Tím trošku odpušu, když už jsem tady. A tu turetu bych vzal stejně, takže to se teď honit nebudu a pušnu jim tuhle, že jo. To je výhra typíčka, no. Když budou nějaký blbosti, tak budeme v prdeli za chvilku, jo. Už mám i šín, takže... Za chvilku bude Iceborna, kolik potřebuju 600 pade, takže... Ten volley je docela, no. Wow. To není dobrý, do prdele.
To bylo špatný vodní. No co mám na Icebornu? Prosím vás, že to není zrovna to moje nejlepší hra, abych řekl pravdu, jo? 5-1-5 ten, to bude problém, já jsem říkal jako to, no. Takhle mi pušne věž. Ta vaj. Vůbec si nehlídá, kde by mohli být. Takhle mi to pušne a vůbec se to nezajímá. Podívej se tady všichni na botu. Ano, Iceborna se mi velice zamlouvá. Takže kam tu pingu hodím? No já ji hodím nejspíš do křoví tady. Abych věděl, kde se tady to. Jestli tady půjdou. Ha, vidíš? Varda, Ježiši Kriste. Aha, myslím se, že tam zabije, ale ještě. To tady musím odpušovat, takže. Nemám TP, takže se na mě nemůžu teď spolehnout. To je špatný tohleto. Musím roomovat rychle na bod. Budu určitě pro redko chtít. To vím, nemám ulti, ale to je špatný, když nemám ulti, nemůžu nic dělat. Oriana tu je, ale dobrý, nemají redko, nemají. OK, takže. Trash, který recalluje, ale my ho nemůžeme. Tady je Drake. Ičko, který zmizel. Uvidíme, co tady v té situaci ještě budeme moc udělat. Musím to vyhrát, já potřebuji, já mám promo teďkon, takže mám jednu vyhranou, jedno prohraný, a takže tohle by se mi zrovna hodilo. Takže asi takhle. No, vysel se na to, brácho. To si děláte srandu, on je tam vyjel sám. Takže tohle to už jsme prohráli, protože naše Oriana tam nedala ani účko, pro boha. Jejich Oriana, jejich Varus sice hovno farma, ale 6-1, no samozřejmě. Takže tohle to bude hodně špatný, takže já si koupím, nevím, asi tyhle, přemýšlím nad jakýma heltama. Taky. Ale tohle to bude muset být nějaký dobrý teamfight, jinak tohle to bude špatný. Podívejte si, ho to netrápí ani už teďkon. Ach jo, možná jsem tam neměl líst, ale škoda, že jsem to nešel dřív, sakra. No, on je mrtvej, ale zkusím mu ještě sebrat bučko, jestli náhodou tady nebudou mít volný. Mají volný bučko, ale už tam dává vardu. Ta nemá, on má zóny, on není tak blbá, má i to, má defenzivní temy, ale jinak je fakt blbá, ale jako. No, nemůže. Nemůže jít do něj, protože jakmile to tak. A tam proč? Tak jo, sebrali jsme jim tanka, vole. To je ward, teda.
Takže jdeme, roomujeme rychle na to. Jíčko tady určitě bude. To nevadí, ale teď je máme šanci odchytit. Máme ult. A je odchytím. Můžeš si to dát na mě. V pohodě, teď to tady odpušuju. Je zbytečně jsme tam šli tolik, ale jako já jim moc nevěřím, takže jako upřímně. Třeba bych určitě pak, no možná bych mohl prýst přečtat Tormail, protože oni budou docela chtít. Ulty mám ještě, takže tu jsem naštěstí nepoužil ve fightu. A naše hra je co jako? Jo, aha, my máme AP Luxku. A nemá ani slice, takže nemáme žádnou vizi, pro boha. To je špatný tohleto, my jsme bez vize absolutně. To se nemůže stát tohleto, že bychom byli bez vize. To je žádný vision. Už tady určitě, hele, Ičko, ty vole, to je šurák, tohleto. Ten Jin, ten nemá žádný escape a on tam sám chodí, to je prostě bacha Ičko, vole, no to jsem přesně čekal, tohle se stane. Navíc oni jsou v 5, že jo, takže tohle to nevypadá s mým promem zrovna nejlíp. Všechno se dá vyhrát, ale musí se něco s mírou, že jo. Oh my gosh, oh dobře, to tam. Já mu ještě tady takhle pomůžu, ale tohle to bylo moc. Já mu sice můžu zastunovat, ale podívejte se na ty shutdowny. Já musím teda sunka. To není normální tohleto. Rychle. Musel jsem usmrtit ho aspoň. Tohle je moc špatný pro náš tým. Ten Jin je absolutně useless. No ale, tak dobrý, no, jako zase nemůžu ho hejtit jenom. A ten Jin je bez escapeu, to je... A nebo spíš postavím nějaký AP-EP item, protože kolik má kart? On docela to, on taky dává AP damage, takže postavím Spiritku. Spirit, tu jsem měl postavit už si myslím dřív. Takže to udělám takhle a uvidíme, no. Ta wave pěkná tam, takže to si sfarmím. Nějak bez volíbíra, bez toho to celkem jde, já mám již tak ještě ten. Ale tohle je špatný tohleto. To je špatný, to si tam nechávají odchytávat. Jedním tím, ať podívejte, co jim dělá, to není normální. Já TP mám, já to budu muset teleportnout. Protože oni jsou úplně v prdeli, jako, oni jsou úplně useless. Oni jdou prostě za ním, to nedělají. Já jsem ho přišel jenom vystrašit, já nepůjdu. Panebože, nejsem šílený, jak oni. Jediné co, můžeme to tak pušnout teďkon. No, oni jsou za chvilku ready, co? Ičko už skoro je. Oh, škoda. Dobře, a on furt to točí, škoda huku. Back. Back, to nemá smysl. Nás vyjde chtít dřív, než něco budeme děláme. No to už je pozdě. Pojďte, teď jsem se na to. No nemůžeme ani tradit tohleto. No a ta Oriana, nevím jestli jsem ještě tím asi neviděl, abych potřeboval se dostat na toho, jenže má protek od Trashe. Teď vytáhli. Já jdu zadem. No teď už je to jedno, vole. Oni tam prostě atakujou jednoho. Pojď.
To jsem přesně potřeboval, ale tohle to je... Nice, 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 nice. Já ho rychle zabiju. No, paráda. To by se ještě možná něco s tím dalo udělat. Když to budeme takhle hrát. Stačí potřebu se to ička prostě zdevastovat. No, potřeba, aby nabral itemy a... To si děláš, prdel. Jenže kdybychom měli tu AP tu a měli jsme Vardy, to prostě my nevíme, kde se ty vůbec pohybuje. My absolutně nevíme, já tady mám jednu svoji tu. Abych věděl, jestli nejsou na našem enemy blue buffu. A jinak jako... Nemůžeme, no vůbec se neblbnou hlavně, vole. A to bude dobrá waveka. Tohle je bad, to je špatně tohleto. No, on jí trefil. Serte se na to. Back, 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 back. Bez těch nemůžem vůbec nic dělat. Já ho sice dokážu, ale oni se musí... Oni v podstatě musí to odebírat to. Podívejte, on staví už teď ani itemy na to, jo. On už staví... Já se prostě potřebuji dostat, on teď nemůže, vole. Nic dělat, takže teď nemůžeme fightit. Nemůžeme teďkon. 445 AD, no, ale bez luxky to nejde. Já se musím schovat ultimátku prostě na toho. On dává daleko víc, jako... A nebo někoho odchytit, jako takhle. Ano, přesně takhle jsem to tušil. Počkej, to nebyl on, jo? To nebyl on. Seriously, co tam dělají? Co tam dělají? Si vole. Fokus volley, yes. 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 Hustý, jako volley se musí fokusovat, to jako... Určitě. Jsem tam použil špatnou ultimátku, jsem myslel, že tam je to ičko už taky a to ičko bude škrábat jako sviňas. Nevím, já to asi pak prodám a postavím si pak celý Tormail. Nemůžu bez, ale když ičko to zvládne, vole. Ičko Varus je na botlince, to bychom mohli. Tak jo, no. Víš, že jsme tady. Oh. To je prostě fokus. Wow. First focus Varus and I, sir.
Jak? Já nemám jak zabít. Tak tohle byl pěkný play ode mě, to jsem úplně... To nečekali tohleto, ale co pak naše váj zase? Stop, guys. Jenom to prohrajete Varus. Tohle nedělejte. No, seriously. Faj. O můj bože. Piči, tohleto, ty vole, už ale. Já tam krásně odchytím toho. A oni to takhle... Koupím Tormail, protože to budu potřebovat. Ne, já si postavím Randuina a potom Tormail. S tím já nic neudělám, já nemám nemám to, já musím... Co chci ode mě? Furt abych já si tady pouštěl všechny poušny. A hádejte, co mají, vole. Že jsem nějaký useless, že se nechám odchytit kvůli blbostí, ty vole. My prostě potřebujeme, aby náš můj Randuin už by byl hotový a nebyl na zpomalení. Změním to. Potřebujeme na zpomalení teďko a potřebuji trošku damage, takže... Nice, nice. Seriously? Wow. Ježiš, oni prostě budou fightit beze mě, to je... Ace. Ičko padne. Ach jo, no nic. Oni fajtí bez tanka. Navíc s CCčkem, no. Ale dobře, no. Já nemůžu nic vyhrát, takže... Ne, v pohodě. To nemá smysl se nervovat, jako... Defeat. No, ale jako... Teď musím vyhrát, ale abych to... No. Tady se podívejte na Orianin damage. Naše Oriana celých 17 000. Bez ward. Jin 26. Full tom. Stejný damage jako já. Full attack damage. Já full tanky. To samý Oriana, to samý. Podívejte se na Volibeara. Nedal tolik damage jako já, ale stejně vyhrál. Podívejte se, trash to... Všechno je to tak tyhle, že bych to rozštípal. Damage to deal to champion, now to study, vole, tak jako... Dobrý no, analýza zápasu.